Portál proti prout, kontrarevoluční magazín Petra Hajka, dne 21. června 2022 uveřejnil článek s názvem Přituhuje. Ruská armáda rozmetala velitelství u Dně pro Petrovsku. Ve v uvozovkách Vlčím doupěti zahynulo 50 generálů. Litva blokádou Kaliningradu vyhlásila Moskvě válku útok na vrtné plošiny u Krymu, v vozovkách náhodné zažehnutí války, autor článku Václav Danda přináší poslední zprávy z ukrajinské fronty, kde se situace stále více blíží k velkému mezinárodnímu konfliktu s nedozírnými následky. Na ukrajinské frontě přituhuje. Moskva Zvolna naplňuje své strategické cíle a osvobozuje ruská města na Donbasu, přičemž největší komplikací pro jeho jednotky je apel na maximální obezřetnost k civilnímu obyvatelstvu. Druhá strana války, Spojené státy, zaštítěné v vozovkách křovím na to, činí pravý opak, dodávkami těžký zbraní se snaží v osvobozených městech Zabít co nejvíce civilistů. Na západě si stále více politiků uvědomuje, že proxy válku, kterou Washington a Londýn vedou prostřednictvím stále více decimovanou ukrajinskou armádu, vyhrát nemohou, ale mohou alespoň na čas destabilizovat mírový život, který se na osvobozených územích a městech začíná pomalu rozvíjet. Potitolek: Vlčí doupě v troskách. Strana války, představovaná je střáby v Bílém domě a Pentagonu, se za neúspěchy na frontě mstí civilistům a raketami a dělostřelectvem, dodávanými mimo jiné i fialovou vládou, terorizují z bezpečné vzdálenosti města na Donbasu. Nejhorší chvíle za posledních osm let tak zažívá Doněck, na který dopadají v posledních dvou týdnech salvy střel, které si vyžádaly už desítky mrtvých a stovky zraněných civilistů včetně žen a dětí. Ruská odpověď na tento zločin proti pokojným obyvatelům Doněcka byla drtivá. Moskva identifikovala velení operace, které tyto akce na Donbasu připravovalo spolu s americkými a britskými uvozovkách poradci a zasáhla velící centrum právě při Velké poradě, která připravovala další ofenzivu na Doněck a další města na Donbasu. Víkendový útok na velitelské stanoviště v pro oblasti u obce Širokadača, provedený za pomoci řízených střel kalibr a kinžál, zcela rozmetal velín ukrajinských nacistů v oblasti. Zlikvidoval nejen celý komplex podzemních bunkrů, kde se ukrajinská generalita nacházela, ale také 300 vojáků, z toho zhruba 50 vysoce postavených důstojníků a jejich západních poradců. Útok na Vlčí doupě je prvním varováním Moskvy, pokud Kiev bude pokračovat v terorizování civilního obyvatelstva nebo zasáhne strategické cíle na ruském území. Potitulek Kdy se vzdají Rusko o víkendu také dokončilo obklíčení ukrajinských jednotek v chemickém závodě Azot v severodoněcku, kde se mnozí nacisté začali vzdávat. Doslova jim hoří země pod nohama, takže je to nutí vyvěšovat bílé vlajky, vést nějaká jednání, uvedl podplukovník jednotek Luhanské lidové republiky Andrej Maročko. Jednotky Luganské lidové republiky podle něj Komunikují na otevřených frekvencích s několika ukrajinskými veliteli, kteří informují o uvozovkách žalostné situaci vojáků opuštěných vedením. Podplukovník také řekl, že jednotky Kyjeva se pokoušely vytvořit zásobování přes řeku Severní Doněc pomocí vorů a malých člunů, ale byla to Kapka v moři. Kombinace všech těchto okolností konečně nutí militanty vyjednávat vysvětlil Maročko. Jak jsme již informovali, ruská armáda a spojenecké jednotky zablokovaly ukrajinské nacisty v areálu Chemičky během osvobozování Severodoněcka. Šéf Luganské lidové republiky Leonid Pasečník informoval, že podle odhadů je v závodě až tisíc vojáků. Kromě toho se tam podle ministerstva vnitra LLR ukrývají i žoldnéři ze Spojených států Velké Británie a Polska. Je tedy pravděpodobné, že poté, co budou zajati jako ti z Mariupolského Azovstalu značně se rozšíří počet zahraničních žoldáků, kteří stanou před soudy za své zločiny proti civilním obyvatelům Donbasu. Potitulek Bezhlaví jezdci umírají nebo prchají zpět. Rusko má podle našich informací díky spravodajským službám poměrně detailní přehled o tom, kolik zahraničních žoldáků přijíždí na Donbas bojovat a eviduje rovněž pohyb většiny těchto bezhlavých jezdců, jak je ruské ministerstvo obrany nazývá. Podle těchto záznamů jsou nyní v databázích vojenského rezortu zahrnuti nejen žoldáci přímo zapojení do bojových akcí v rámci ukrajinských jednotek, ale také instruktoři, kteří organizují výcvik a pomoc při provozu a opravách nejmodernějších západních zbraňových systémů dodávaných na Ukrajinu. Celkem se k 17. červnu 2022 na seznamech Ministerstva obrany Ruské federace objevují žoldnéři a zbrojní specialisté z 64 zemí. Od začátku speciální operace dorazilo na Ukrajinu 6 956 lidí, z toho 1956 jich již zaplatilo životem. 1779 se vrátilo do svých zemí. 3221 žoldáků zůstává, pokud jsou naživu, ještě nepadly do zajetí nebo nedoběhly na ukrajinskou hranici, uvedl mluvčí ruské armády generál poručík Igor Konašenkov. Mezi evropskými zeměmi je nesporným lídrem co do počtu příchozích i padlých žoldáků Polsko. Na bojiště jich dorazilo 1831. Z toho 378 je po smrti a 272 se jich vrátilo do Polska. Na druhém místě je Rumunsko, odkud přijelo 504 žoldáků, 102 z nich zemřelo a 98 se vrátilo. Na třetím místě je podle Konašenkova Velká Británie, odkud byl zaznamenán příchod 422 žoldáků, 101 je mrtvých. 95 se vrátilo. Spoza oceánu je lídrem Kanada. Přijelo odtud 601 mužů, 162 je po smrti, 169 uprchlo. Na druhém místě jsou Spojené státy, odkud dorazilo 530 žoldáků. Z toho 214 zemřelo, 227 opustilo území Ukrajiny a čeští adrenalinoví závisláci z osmi desítek bojujících na straně ukrajinských nacistů se jich už zhruba polovina vrátila domů a 14 za toto nesmyslné dobrodružství zaplatilo životem v našich režimních dezinformačních médiích se psalo jen o jediném. Potitulek Jen provokace i když je Pro v situace na frontě stále více bezútěšná, strana války se nevzdává své naděje vyprovokovat velký konflikt na evropském území. Válečným je především britským, se. Sice nepodařilo prosadit v NATO šílený plán na zajetí a únos ruského ministra zahraničí Sergeje Lavrova při jeho plánované, nakonec neuskutečněné cestě do Srbska, ale částečná blokáda Kaliningradu, kterou tento týden oznámila Litva, má rovněž potenciál vyvolat rozsáhlý konflikt, provokace s omezením převozu zboží železničním koridorem, který vede přes litevské území a spojuje pevninské Rusko s Kaliningradskou enklávou při Balckém moři, má rovněž britský podpis. Kaliningrad, který je v sevření Polska a Litvy, tedy členů EU a NATO, disponuje ovšem nejmodernějšími raketami, včetně jaderných. Toto rozhodnutí je opravdu bezprecedentní, je to porušení všeho myslitelného a je samozřejmě nezákonné. Situace je více než vážná, uvedl mluvčí Kremlu Dmitry Peskov, známý ruský bezpečnostní expert Rostislav Iščenko k tomu dodává. Dopravní blokáda Kaliningradu je legálním důvodem pro zahájení válečných operací. Vilnius porušil právo Moskvy na přístup na své území. Toto rozhodnutí je sebevražedné. Jde o opravdový kasus belli, tedy důvod pro vyhlášení války. Mezinárodní právo jednoznačně zaručuje každému státu přístup do své enklávy a jakékoliv maření výkonu tohoto práva se považuje za agresy. Po titulek Náhoda neexistuje, když k tomu přičteme ukrajinský raketový útok na ruské vrtné plošiny v Černé moři, na třech zasažených plošinách 150 km od Krymu pracovalo 109 lidí. Je zjemné, že v uvozovkách někdo opět zvyšuje sázky ve válečném pokru. Nasvědčovala by tomu i víkendová zpráva, že na hranici s Ukrajinou byla spatřena 2.80. výsadková brigáda Spojených států. Pentagon prostě tajně nasadil výsadkáře 2.80. výsadkové brigády k polsko-ukrajinským hranicím. Po překročení hranice mají tyto elitní americké jednotky provést konkrétní diverzní úkoly, které ještě více zvýší už tak vysoké napětí. Pokud by se uskutečnil ukrajinskými nacisty dlouho plánovaný útok na Kerčský most spojující Krym s ruským pobřežím, mohlo by to definitivně zapálit rozbušku ke konfliktu nedozírných následků. Opravdu si to západní představitelé přejí? A pokud ne, jak do nekonečna opakují oficiální místa z Washingtonu, Berlínu a Paříže, kdo tedy má jít o model? V uvozovkách náhodného zažehnutí války. Náhoda však, jak víme, neexistuje tolik celý článek z protiproudu.